Dobrý den, rád bych vám něco řekl o svých pokusech s předválečnou televizí. V roce 2013 jsem s kolegy z České televize připravoval výstavu v Národním technickém muzeu k 60. výročí televizního vysílání. A tam jsme měli možnost shlédnout nejenom naše československé televizory poválečné, ale dokonce i předválečné televizory. Německý je tam v depozitáři, je tam k dispozici Šafránkův televizor z roku 1939. A to pro mě byl zážitek, protože jsem si dřív ani nepředstavoval, že se budu moct k takovýmto přístrojům někdy přiblížit, než kulisy je i prohlídnout, jak to vypadalo vevnitř. A to byl pro mě impuls k tomu zkusit udělat nějakou repliku takového televizoru, případně pokus aspoň o funkční model. Ty předváleční přístroje jsou velmi cenný. Není možný je teda restaurovat nebo uvést do provozního stavu bez toho, že by vlastně člověk zasáhnul do té historické hodnoty. Takže jsem to vzal jenom jako inspiraci. A výsledkem konkrétně inspirace Šafránkovým televizorem je tento můj model televizoru z roku 1939. Původní Šafránkův model byl na zcela specifickou normu. Vysokofrekvenční přenos po kabelu na 7 MHz nosný, videopásmo asi 0,9 MHz, vycházelo z 242 řádků. Takže to je na dnešní dobu velmi problematická norma. Tak ten můj model je uspůsobený na poválečnou normu, která vlastně v tom standardním rozlišení funguje do dneška. Cílem bylo použít součástky z té doby, tak aby ten vizuální dojem při pohledu na ten model co nejvíc asocioval ten předválečný televizor. Takže všechny viditelné díly, elektronky, kondenzátory jsou původní, dokonce i dole pod šasí odpory jsou vybraný ze starých radiopřijímačů, tak aby to byly z 30. let součástky, i včetně propojovacích vodičů. Samozřejmě nějaký ústupek tam musel nastat, především co se týče obrazovky, mít obrazovku předválečnou a navíc ještě funkční, o tom si asi můžeme nechat jenom zdát. Takže použitá je osciloskopická obrazovka z 50. let. No a částečně muselo dojít i k ústupkům z hlediska vysokého napětí, protože u předválečných televizorů se získávalo vysoké napětí přímo ze sítě transformováním speciálním vysokonapěťovým transformátorem. Takže tam jsou teda daný polovodičový násobiče. Práce na tomhle televizoru trvala asi půl roku. Prvotně jsem udělal variantu s novalovými elektronkami, s EF80 a s ECC82. To bylo někdy na přelomu let 2013-2014. A poté, co mi to celkem bez problému fungovalo, ověřil jsem tu možnost udělání takovýhleho elektrostatického televizoru, tak pak jsem přešel na prvorepublikové elektronky EF6, EF9, EBC3 a podobně. A s těmi jsem potom udělal tuhletu variantu. No ale pak jsem ještě přeci jenom
na některých pozicích vyzkoušel elektronky 4V, nějaký ABC, AFky, tak aby jednak byla ověřena ta schopnost i těchto opravdu starých elektronek fungovat v tomto zapojení, a jednak oni i designově jsou takový bachratější, starodávnější. Vzhledem k použití jak 6,3V elektronek, tak 4V elektronek, a je jich tam poměrně dost, bylo potřeba použít dvě napájecí trafa. Jedno je teda pod šasy, jedno je na šasy, hlavně kvůli žhavicímu příkonu. Je tady poměrně hodně potenciometrů, a to i na místech, které se vlastně uživatelsky nenastavují a kam bychom v dnešní době dali potenciometrický trimmer. Ale opravdu v té době trimmery neexistovaly, takže jakákoliv hodnota, která byla potřeba nastavovat i uvnitř přístroji, tak tam byly použitý potenciometry. Všechny odpory jsou vyletované ze starých radiopřijímačů, přeměřený, a v případě, že měli správnou hodnotu, tak bylo je možné použít. Co se týče svitkových kondenzátorů, tak ty jsou bez zbytku zrepasovaný, to znamená, že do starých pouzder jsou daný nový kondenzátory. Tam pravděpodobnost, že by některý z těch kondenzátorů fungoval bezporuchově, je minimální. I propojovací vodiče byly použitý dobový ze starých radiopřijímačů. Chtělo to trošku fantazii vybírat vždycky ten nejbližší, malinko delší, abych si prostě neskracoval vodiče a pak by mi na konci nechyběly. Musel jsem použít asi 6 vraků radiopřijímačů, abych z toho získal použitelný materiál pro tenhle ten jeden televizor. Ve videozesilovači, který je dvoustupňový, je použita EBC 3 a AF 7, a nebo tady konkrétně 4673, to je poměrně speciální elektronka, hodně strmá, protože tou strmostí se dosáhne teda dostatečně širokého pásma na vybuzení obrazovky. Oscilátor snímků a k tomu zesilovač snímkového rozkladu, zvukový zesilovač s ECL 11, vlastně novinka roku 1939, trioda s pentodou ECL 11, tak tu jsem zde použil, abych už to příliš nekomplikoval, už tak dost rozsáhlý zapojení, tak tou zvukovou část jsem použil združenou elektronku. Elektrostatické vychylování, zde jsou přivedený k destičkám vývody, a dost dlouho jsem vybíral vhodnou obrazovku, protože moderní osciloskopické obrazovky, tím myslím třeba ze 60. až 70. let, ty potřebujou na urychlovací anodě 10 až 15 kV. Veškerý kouzlo tohodle toho televizoru je v tom, že teda stačí vysoké napětí v řádu jednotek kilovoltů, tak konec konců jako to bylo u těch předválečných televizorů. Takže zde je přibližně 2,5 kV na anodu a přibližně minus 1500 na katodu. Ve výsledku 4 kV bohatě stačí na vykreslení obrázku. Velice důležitý je magnetický stínění obrazovky. V momentě, kdy tam nebylo použitý, tak rozptylový pole magnetický z transformátoru obrovským způsobem kroutí s obrázkem, a dokonce
se mi i stalo při pokusech, že mi úplně zmizel paprsek. A na první pohled to vypadalo, že prostě obrazovka je vadná. Takže stínění obrazovky je velice důležitý u té elektrostatické obrazovky, případně kdyby bylo trafo někde umístěný blíž, tak by se muselo stínit ještě i to trafo. Ovladací prvky na čelním panelu jsou úplně klasický, jako na černobílé televizi, takže jas, kontrast, hlasitost v katakombách berlínských federálních filmových archivů a tónová clona. Nastavovací prvky, na který se zdaleka ne tak často musí sahat, jsou na boku. Tady je posuv, vertikální posuv obrazu. Nastavení vertikální synchronizace. A rozměr, vertikální rozměr obrázku. Potenciometry jsou původní, takže je na nich i vidět trošku šum při tom, jak se to nastavuje, ale ku podivu při provozu to neruší, takže jsem tam nechal ty původní potenciometry. Na druhé straně jsou ovládací prvky řádkového rozkladu. Kmitočet, řádkový kmitočet. A rozměr, horizontální rozměr. Televizor je možno vidět na trvalé výstavě v Třešti v budově historického radioklubu, kde je instalovaná výstava poválečné radiotechniky a jako součástí téhle výstavy je i tento model předválečného televizoru. Děkuji vám za vaši pozornost a v dalším díle se podíváme na ještě starší televizor s mechanickým rozkladem obrazu.